Dnes jsme podnikli výlet do krásné přírody. Časně z rána jsme dojeli do obce Milíře, kde jsme si prohlédli odpočinkové zázemí, jak pro dospělé, tak i pro děti, vše volně přístupné. Děti tu najdou mnoho atrakcí, k dispozici volně uložené. Začínají špát, mávni křídlem, musíme se do letu dát. Tak na to šlápni a koukej se sníst, tak mávni křídlem a poletíme do těch míst, kde se všechno usmívá. Takovej úsměv bych tobě chtěl dát. Zde se nachází stojan pro cyklisty, kteří potřebují naustit kola. Dále tu máme samoobslužný výčep. Tak je 25. června 2023 a nacházíme se pod rozhlednou na Rádle. Zde máme neplacené parkoviště. Zde máme možnost zaposlouchat se do ptačího koncertu. Touto cestou se dostaneme na rozhlednu. To máme Jablonec nad Nisou.
wish I understood. It used to be so nice, it used to be so good. So when you need Rozhledna je volně přístupná. Rozhledna Císařský kámen se nachází v nadmořské výšce 637 metrů. Původní dřevěná rozhledna z roku 2009 byla roku 2018 nahrazená kovovou. you seem so far away, though you were standing near. You made me feel alive, but something died, I fear. I really tried to make it out. I wish I understood what happened to our love. Tak to máme proseckou chatu tohleto.